Yeah!
pište směrovací čísla. Uvidíte tím poštovní styk. Děkujeme vám. Nedávejte dětem pod stromeček hardiny, je to nebezpečné. Děkujeme vám. Nedávejte dětem pod stromeček skalpy, není to výchovné. Děkujeme vám. Nedávejte mláďatým na hraní prskavky, mohou by dojít pro pání kapsy. Děkujeme vám. Jestliže jete všechny kosti hned, něco si zahrabne na horší časy. Děkujeme vám.